Ahoj, jsem Honza. Začátkem léta jsem měl jedinečnou možnost se zúčastnit akce, která se koná pravidelně v Brně. Myslel jsem si, že být dobrovolníkem obnáší mít předchozí zkušenosti. Bál jsem se, že práce s handicapovanými bude složitá, ale ne. Především to byla skvělá zábava a super zážitek. Tak do toho pojďte s námi.